stalo, nebo jak se to pak řešilo, bylo hned jasný, že jako se to dohrajete? Jo, tak byla to víc nehoda, kvůli jsem najížděl, přidával, já jsem se tam poslal do kruží, před jednou to chtěl ještě vyhodit na střelce ven, ale jak dokončil ten pohyb, trošku možná jako rozváhl, tak mě prostě trefil loktem. Taky věci se stanou, hlavní bohyzení vydržel, že nic znamenej, byla tady profesionální práce doktora, který mi to hned zašel, děkuji, to mi to právě. Takže jsem mohl mít pěnu hrát, není nic rozdílo, trošku mě bolí hlava, ale vůbec je to dobrý. Kolik tam je stehu? Myslím, že dva, že je něco takový málo. Takže prostě ostrý start připravený, už je to tady žádný podělky na trávě. Dá nás randa, už krev, pot a slzy. Ukázalo to něco, tenhle zápas dobrýho asi z těch jako komplexnější věcí se o tom moc nedá mluvit, tak spíš takový ty první dojmy a ten první zápas. Na první zápas myslím, že to bylo poměrně slušný, že ta kombinace nám fungovala slušně, hlavně v útoku poprvé, tam bylo spoustu komunikačních chyb, řekněme, nemuseli jsme dostat tolik bodů, ale jako ten první zápas, takže to se bude vždycky s rezervou, je to něco, za čem můžeme pracovat, ale v útoku myslím, že to docela šlapalo, že nám ta kombinace nikdy moc nenázla a hlavně jsme se nechali dneska uchodit a nechali jsme se k tomu hrát ten jejich styl, který je takový extrémně pomalý, takže nás zabíhá dopředu a tam ten zápas to bylo. Vypadal to docela dobrý soupeř, ani moc slavý, ani moc silný, takhle na úvod, jestli se teda dál něco. Tak je to soupeř, co je na cestu světa, takže já myslím, že ten kalibr týmu, který se musí potkát, není to samozřejmě špička, je to jeden z těch slabších týmů, ale pořád se tam musím se rozstavit, takže se kvěma týma tam budeme hrát. Jaký je teďka vlastně režim, bude ten čas trochu na tréninky aspoň, nebo už to bude takový trénink zápasem? Je to teď už začíná být zápas, trénink, nějaký cestování, jsem tam nějaký trénink a hlavně zápasy. No, my jsme rádi, a trénovat už máme, přijdeme třetí týden, jako se tréninky, tak jsme rádi, že se začalo konečně hrát. A je to běhání s volnem, už jasně počítáme body a je to už nějaký smysl, že si víme znova zahrát a dostat zpátky ten feeling toho zápasu. To měli hodně různých aktivit, že ty spoty vypadají povedeně, tak je už to takový, že opravdu ten hype naskočil mistrovství, že v úlovkách zároveň. Určitě, už to všichni to čím dál tím víc blíží a by se to strašně rychle, ale my se na to těšíme, všichni děláme si to praví, uvědomění toho bude prostě lepší hodně šangé a úplně až prostě vlezeme na plnovku a tam hodně nám poslát Američek, to bude ta hlavní facka, která přijde, ale prostě vidět, že všichni to natáčí, jsou ty zápasy, ať jsme tady bude krásný čínský barvy na plakátech a tak, takže to myslím, že se vyvíjí hrozně rychle. Když se zeptal na toho Salaha, on je takový hodně emotivní, tady různě gestikuloval, hádal se rozhodčíma, co na to říkáte? Oni takhle hrajou, vždycky technicky takhle hráli, všichni tady jsme hráli pár let zpátky, jak to bylo to samý, se prostě rozporou každý pískudí, furt se něco povídá a tak. Je důležité, aby si člověk nechal rozhodit, aby prostě hrál furt stejně. A když jsme to dva malé skončili s rozbitým nosem, tak se naštěstí nikomu nic nestalo, jdeme dál. Zítra Polsko. Očekávání před ním, přece jenom asi je to soupeř trošku na vyšší úrovni než tu Polsko. Určitě, Polsko bude silnější tým, trošku řekněme basketbalovější, trošku podobnější k našemu stylu, takže to se na tyto se těšíme, protože to bude takový hezký basket a vyrovnaný. A je to samozřejmě moje zkušenější soupeř, takže se nás líp prověří. A pro ně to bude taky tuším, že bude to druhý zápas, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Říkáte na ten nápad, že na vyhlášení pojedete tou tramvají starou? Nápad je to dobrý, tramvají jsem zase tak často už nejezdím, na ty dvě cočky jsem pražák, takže čekám. Máš třetí výruka, no. To jsou fóry, ty vole. Na ty dvě cočky jsem pražák, tak to tramvají moc nejezdím, takže se rád projdu znovu. A ještě, jestli nebudu muset popat lístek, to ještě o to lepší. Díky. Pojď to, neuvěřitelný počet buzzerbeaterů dneska, soupeř, tak je to něco jako se do dalších zápasů jako výzva, teda jako obranu až do konce útoku. No tak, řekněme, oni hráli všechny útoky až do konce, takže ten styl tomu hodně napomáhal, protože když hrajete, zakončujete všechny útoky ve 20. a 24. vteřině, tak prostě se těch tam pár jako najde. No. Nějaký kočina v Bruseli, není to tak, že by do té doby jsme bránili tak skvěle, oni prostě přecházeli spoustu pozice, čekali si na to vložně to, takže myslím, že tomu se tomu jako hodně tomu jako napomáhal celý herní styl.